Všichni, já vás vítám dnešního videa. Dneska tady máme srandičky, zkus se nesmát. Takže mám 3 životy. Tady uvidíte nahoře. No a mám tady misku nějakou a vodu. To si ještě nějak doplním. A pustíme si asi tohle, jo. Takže asi můžeme dosydat vodu a jdeme na to. God, I hate taking you for walks. You're always so slow. Come on. Come on. Výborná reklama nějaká. To teďka to neplatí, protože už tu vodu mám v puse dlouho, tak to jako to nejde. Takže já si dám novou tady, protože jdeme dál. Jo, mimochodem mám 2 životy, to uvidíte, tady vidíte nahoře. Fall. Hazelnut, why? Oh, bye bye. Yes, that's all. Oh my god. Come on, buddy, get up here. No, tak to je dobrý, no. Ach jo, 1 život. To musíme vydržet. Máte ještě 7 minut, takže...
Kira's not in the toilet. Dal bych tam něco jiného, protože tohle je jakoby hlavně o zvířatech. Tak počkejte, dám něco tam vyberu novýho. No, protože máme tady nový, jo, asi dětský jakoby. No a já jedu asi za 4 hodiny do Itálie. Zítra pojedeme přes celou noc do Itálie, takže natáčím video teď, protože to asi nestíhám. Můžu vám tam v Itálii udělat vlog, tam budem to ale nebudu říkat na jídlo. No a potom jedem do Francie z Itálie, tam budem taky nějakou dobu, pak do Španělska, tam budem taky nějakou dobu a pak do Švýcarska, tam budem taky nějakou dobu. Takže tak. No, asi jdeme na to. Ale natočím vám tam vlogy, možná jako z hotelu, jak to vypadá a tak, takže nebudu zdržovat, pardon, jdeme na to. Yeah, what kind of day are you having? I'm taping you already, videoing you. Oh my God, he's in the water! O, výměna vody, pardon. Come on, let's go inside. Come on, Noble. Let's go inside. Get him, Caleb, get him. You're not supposed to punch yourself. Okay. Don't talk to me. I'm busy. Don't say nothing. I got it. Ah, no! Oh, she took off running. Are you okay? You go, girl. This is for aggravating the gammy and the papa. Bye-bye. Výměna vody.
Go, baby, go. Oh my God, this is fantastic. Baby, you can do it. Oh my Ach jo. Prostě zakop. No. Takže asi už to ukončíme. Sice jsme to nedokoukali, ještě jsme měli to přešli, takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like a odběr, jestli nemáte. Prosím, moc mi tím pomůžete, podpoříte mě. A uvidíme se možná na tom vlogu. A u tohohle videa to bude všechno. A čau!